Krásný dobrý den vám všem, vítám vás u nového videa ze světa Warhammeru 40 000 a zároveň i v novém roce 2021. Mám takové tušení, že když jsem zhruba před rokem udělal video o skavenech, poměrně hrubě jsem podcenil pořekadlo jak na nový rok, tak po celý rok. No a myslím, že můžeme s klidem prohlásit, že 2020 opravdu působil dojmem, že někde v pozadí, respektive v hlubinách, sídlí krysí loutkovodiči, tahající za nitky osudů nic netušícího lidstva, a to s jediným účelem. Přinést co nejvíce mizérie. Jo, rok 2020 byl opravdu zážitek. Ale hej, jak pravil pirátský kapitán Rodbart, chlapci, opět se kolébáme na vlnách. A tak jsem si řekl, že pro letošní rok laťku utrpení ještě o něco zvedneme. Dnes totiž bude řeč o temných Eldarech, či v jejich vlastním jazyce Eladrid Inias, zvaných též Drukári. V zásadě je úplně jedno, jaké označení se pro ně rozhodnete použít. Nic to nezmění na skutečnosti, že se jedná o jednu z nejsadističtějších, nejprohnanějších a nejnebezpečnějších ras v galaxii. Zase. Samozřejmě, možná by stačilo prostě jenom říct, že jsou extrémně zlí. To by ovšem bylo trestuhodně nepřesné označení. Jednak proto, že dobro a zlo jsou velmi relativní pojmy, a druhak proto, že drukáři jsou až tak daleko za hranou jakékoliv morálky, že vlastně ani moc dobře nechápou význam slova zlo. Tak nějak to řekl sám velký vůdce Azrubael Vekt zajatému imperiálnímu vojákovi, který se Vekta zeptal, proč dělá to, co dělá. Zdálo se, že Vekt byl otázkou upřímně překvapen, ale vzhledem k tomu, že se toho dne nejspíš cítil extrémně velkorysý, rozhodl se ubohému hloupému Monkai odpovědět. Všechna nepředstavitelná zvěrstva jeho lid páchá, protože může. A vlastně i musí. A v neposlední řadě také proto, že chce. A že je to prý naprosto pochopitelné a správné. Vždyť jaký život by vojáka a jeho spolubojovníky čekal? S největší pravděpodobností by se stejně nedožil konce tažení, a i kdyby ano, kolik let života mu ještě zbývá? 20? 30? Víc? Pravděpodobně ne. A co potom? Prázdnota? Nicota? No, nebylo by mnohem praktičtější, kdyby svůj zbývající čas využil ve prospěch jiné, nepoměrně starší a dokonalejší rasy? Jakého jiného vyššího cíle by asi tak omezený tvor mohl doufat, že dosáhne? A hlavně, proč by měli drukáři vůbec zajímat cíle, sny a touhy dobytka? Jedná se zkrátka a dobře o starý známý potravní řetězec, a jestli si voják myslí, že zjištění, že se on a jeho rasa nenachází na jeho vrcholu, je to nejhorší, co jej dneska potká, tak pravděpodobně nedával dostatečný pozor. Samozřejmě toto prohlášení je tak trochu lež. Ano, temní Eldaři se skutečně pasou na mladších rasách galaxie. Nejedná se však pouze o prostředek nutný k přežití. Jak už jsem říkal, drukáři jsou poměrně zákeřná a krutá stvoření. A to nejen vůči nižším rasám, ale i k sobě navzájem. Jejich společnost je pokřivená, plná intrik, zrady a vzájemného mordování. Jak se říká, člověk člověku vlkem, i když v tomto případě by to mělo být spíš Eldar Eldaru žiletkou v jogurtu a struhadlem na chodidlo a citronem do rány a cibulí do oka a tak dále a tak dále. Tyto přirovnání nemají za účel natáhnout video ani vyvolat v obzvlášť zvrácených posluchačích hlad. Mají spíše uvést fakt, že drukáři jsou nejenom extrémně vražední, zrádní a všestranně opovržení hodní, ale že ve svém řemesle jsou taktéž extrémně schopní a kreativní. A vlastně bych se ani nezdráhal použít slovo dokonalý. K tomu se však ještě dostaneme. Jak už je nejspíš jasné, temní Eldar se od většiny ostatních ras odlišují především tím, že se jich jenom minimálně dotýká neutěšený stav věcí, ve kterém se galaxie nachází, neboť jsou také do nezanedbatelné míry jeho autory. Vlastně by se skoro dalo říct, že jim současná situace vyhovuje a vesmír považují za vlastní zábavní park, jehož jediným smyslem je naplnění jejich zvrácených choutek. Zatímco nekronům se dělají metaforické vrásky z toho, že jim mladší rasy plundrují stále dřímající hrobosvěty, Eldar se obávají vyhlazení a
Lidstvo dostává panickou kopřivku prakticky ze všeho, Drukhari si pohodlně a v relativním bezpečí sedí ve Webway a do hmotného vesmíru vyráží pouze za účelem dosažení vlastních cílů. Mají tak na své straně neuvěřitelný luxus toho, že si ve většině případů mohou dovolit bojovat dle vlastních podmínek a vybírat si svého nepřítele, což je také důvodem, proč jsou tak úspěšní. Jejich bleskové útoky jsou vedené s chirurgickou přesností a za použití zbraní jejichž technická úroveň pro vnějšího pozorovatele působí až nadpřirozeně. Nejsou však příliš dobře připraveni na dlouhotrvající bitvy a jejich taktika je tomu proto přizpůsobena. Preferují co největší škody za co nejkratší dobu, což je metoda, kterou dotáhli až k dokonalosti. Jejich cílem není vyhlazovací blitzkrieg a vlastně ani snaha být dominantní silou v galaxii. To už jednou zažili, bylo to fajn, dneska jsou ale dál. Daleko příjemnější je prostě plundrovat, loupit a zotročovat. Existuje však jedna síla, které se Drukhari vyhýbají, jednak proto, že z ní nekvete žádný profit, a také proto, že se jí na primální úrovni děsí. Ačkoliv pochybuji, že by něco takového někdy přiznali. Mluvím samozřejmě o chaosu, respektive o entitě, kterou Eldar označují jako ta, která žízní, a kterou my známe jako Slanéše. Co se fyzické stránky týče, jsou Drukhari stejně jako ostatní Eldar zpravidla štíhlé postavy, extrémně obratní a rychlí. Od svých příbuzných ze světoletů a panenských světů se odlišují zejména tím, že tisíciletí neustálých konfliktů jejich těla mnohem lépe přizpůsobila fyzickému boji. Jejich vrozené psychické schopnosti však oproti tomu značně atrofovaly. To je pravděpodobně následkem toho, že se už od pádu Eldarského impéria snažili před Slanéšem ukrýt svoji přítomnost, což by bylo jenom velice obtížné, kdyby neopatrně manipulovali s energiemi Immateria. Mnohem výraznějším rozdílem mezi nimi a ostatními eldarskými frakcemi je ovšem skutečnost, že nemohou své duše chránit před bohem chtíče pomocí speciálních kamenů duší. Tedy nemohou. To je otázka. Mnohem přesnější by bylo říct, že tuto metodu prostě jenom nepoužívají. A to z mnoha důvodů. Kameny duší jsou extrémně vzácné a jejich užívání by mohlo být jejich druhy považováno za projev slabosti a strachu ze smrti, což je ta poslední věc, kterou by jednotlivec ve společenství Drukhari chtěl. Nejvýznamnějším důvodem je však bez pochyby fakt, že existuje mnohem levnější a podstatně zábavnější alternativa, která spočívá v krmení se utrpením druhých. Drukhari totiž stejně jako jejich příbuzní trpí nepříjemným handicapem, který spočívá v tom, že Slanéš pomaličku, ale bez ustání, užírá jejich duše skrze spojení, které se zástupci rasy Eldari má, neboť to byly právě jejich zvrácené činy, které vedly k jeho stvoření. Jak už jsem zmínil, Eldar ze světoletu se před tímto vlivem chrání pomocí speciálních krystalů, zatímco Drukhari jsou nuceni svou duševní esenci neustále doplňovat. Většina zdrojů vám sice řekne, že ano, Drukhari se živí utrpením a dušemi druhých, velmi zlé a zákeřné, ale většina z nich vám také neřekne ani holý dyk o tom, jak přesně to dělají. Já osobně zastávám dvě teorie. Tou první je, že ačkoliv jsou psychické schopnosti Drukhari zakrnělé, stále v jakési latentní formě existují. A jak je známo, duševní energie živých bytostí se uvolňuje společně s emocemi, myšlenkami a úsilím. A je velmi dobře možné, že pokud jsou Drukhari dostatečně blízko ke zdroji této energie, dokáží se jí pomocí svých schopností sytit a pozřít ji dřív, než unikne do svého přirozeného cíle, do Immateria. Samozřejmě extrémní prožitky a extrémní emoce uvolní mnohem více duševní energie, proto se Drukhari stali nepřekonatelnými mistry v umění tortury, pomocí kterého vydojí ze svých obětí maximální množství výživné esence. A také je dokáží udržet naživu po nepříjemně dlouhou dobu. Je však naznačeno, že existují i vzácné výjimky, jako je například Archonka Chromis, která prý dokázala přežít a sytit se tak, že vytvářela zbraně nepřekonatelné kvality. Je tedy pravděpodobné, že zdrojem pocitu uspokojení byla ona sama. Je tedy možné spekulovat o tom, že Drukhari dokáží čerpat energii i více humánějšími prostředky, než je trýznění všech okolo,
Taková metoda je však mnohem pracnější, méně výživná a v neposlední řadě je to mnohem menší zábava. Zkrátka a dobře, proč skládat od slunka do slunka origami, když si můžu dát jednou denně ozdravnou lázeň v blízkosti nebožáka, kterého pomaličku okusuje nanohmyz s leptavými kusadly. Druhá teorie, která by tento proces krmení mohla objasnit, je, že jsou temní eldaři jenom extrémně fancy brčka, která umožňují bohu chtíče pohlcovat stále další a další duše. Ať je tomu jak chce, na výsledku to vůbec nic nemění. Drukáři se prostě musí sytit utrpením druhých, jinak by sami zahynuli. Což je samozřejmě něco, co jaksi nechtějí, že ano. Ačkoliv jsou eldáry neustále popisováni jako vymírající rasa, pro drukáry toto tvrzení ani zdaleka neplatí. Obecně vzato platí, že eldarská porodnost dosahuje extrémně nízké úrovně, což je ještě více omezeno tím, že novorozenec ze světoletu potřebuje vlastní kámen duší, které, jak už jsem zmínil, jsou extrémně vzácné. Bez něj by byl s jistotou odsouzen k tomu, že jeho duši pozře bůh nekončícího utrpení, což je zkrátka něco, co si většina eldarských wannabe rodičů prostě s klidným svědomím nelajzne. Zkrátka a dobře slovy Fráni Šrámka, dokud eldařice neuvidí krystal prázdný, eldara bez gumy špás nečeká žádný. Temní eldar jsou v tomto ohledu více volnomyšlenkářští, to je sice pravda, je ovšem jenom velice obtížné najít dva drukáry, kteří jsou spolu schopni strávit delší dobu a myslet přitom na jiný druh vzájemného píchání, než za pomoci vražedně ostrých nástrojů. Světe div se, ale i takové případy se čas od času vyskytnou a tito trueborn, tedy pravorození, jsou pak jakousi obdobou šlechty, neboť to jsou většinou pouze extrémně bohatí a vlivní drukáry, kdo si může dovolit splodit potomka přirozenou cestou, tedy bau chiki bau wow. Ale jak už předchozí věta napovídá, existuje zde alternativa, díky které se temných eldarů tolik nedotýká onen zmíněný problém s druhovým vyhynutím. Absolutní většina drukáry je totiž uměle pěstována ve speciálních inkubátorech díky pokročilým možnostem bioinženýrství a jejich vojsko proto nikdy netrpí početním nedostatkem. Není proto dost dobře možné určit, kolik drukáry vlastně existuje a odhad jejich počtu se tak neustále pohybuje podle toho, jak to zrovna zápletka vyžaduje. A samozřejmě nabízí se otázka, proč podobnou metodu nevyužívají i jiné eldarské frakce a odpovědí budiš, že fuj. Proto. Samozřejmě takové množství vražedných elfů je nutné někde ubytovat, k čemuž více než ideálně slouží temné město Komora. A ačkoliv jsem použil slovo město, pojem říše se díky jeho rozměrům hodí mnohem víc. Komorák se nachází ve Webway, síti tunelů, kterou prastaří a později i eldáry využívali k cestování po galaxii. Často se říká, že Webway jsou tunely provrtávající warp. To je ovšem trochu nepřesné. Spíše to vypadá tak, že se jedná o samostatnou kapesní dimenzi, vytvořenou prastarými, která se nachází mezi hmotným světem a imateriem. Popsat, jak Komorak přesně vypadá, je poměrně obtížné, ale obecně by se dalo říct, že se jedná o Hundrwassermanův barák na steroidech. Gigantické věže popírající zákony fyziky, rozpínající se do všech stran, řeky toxického odpadu, přístavy pro létající stroje, spletité uličky, no prostě kartografová noční můra. Jeho gigantické rozměry jsou způsobené tím, že ačkoliv jsou jeho různé čtvrti, pevnůstky a další výspy, propojené portály a portálečky určenými k přesunu, samotná místa se mohou nacházet tisíce světelných mil od sebe, ve vzdálených částech Webway. Je to tedy klasická sci-fi mambo-jumbo dimenze ohýbající zhovadilost. Komora se také neustále rozrůstá a tyto nafukovací vlastnosti jsou více než vhodné k ubytování onoho blíže neurčeného množství drukáry. V otázce náboženství má jejich společenství jasno. Neuctívají původní eldarský panteon bohů, kteří byli velebeni před pádem jejich říše, a to z velmi prostého důvodu. Společnost temných eldarů se z velké části motá kolem myšlenky, že moc činí pravomoc, no a v jejich očích byli staří bohové prostě slabí, a tedy nehodní uctívání.
Snad jedinou výjimkou je bůh války, krve a nenávisti Kelamenša Kane, což samo o sobě není nijak překvapivé vzhledem k tomu, co o temných Eldarech víme. Místo původních bohů proto velebí takzvané temné můzy, což jsou drukáry, kteří dosáhli obzvláště krutých či rafinovaných cílů. Svým způsobem se tedy jedná o jakési uctívání předků, přičemž pojem uctívání není úplně přesný, spíš než o co jiného se jedná o jakýsi respekt, po případě aspiraci, které může Eldar dosáhnout. Jak už je nejspíš jasné, zkažená společnost drukáry nemá nějaký seznam striktních zákonů, o který by nejspíš ani nestála, neboť by jakákoliv omezení byla v přímém rozporu s jejich touhou po excesu a zrádnou povahou. Jak je tedy možné, že se jejich společnost dosud nepropadla do anarchie? No, především z toho důvodu, že se drukáry s ohledem na svoji bezpečnost shlukují do menších či větších společenství, přičemž kdyby někdo napadl jejich člena, automaticky tak vyhlásí válku celé skupině. Zkrátka a dobře, v počtech je síla. Krom bezpočtu různých gangů, žoldáckých band a guild zabijáků, dominují temnoeldarskému společenství tři hlavní frakce, které jsou kabaly, kulty vičů a konventy homunkulů. Primárním účelem kabalu jsou loupeživé výpravy proti ostatním rasám galaxie. Jejich útoky jsou vedené rychle, brutálně a hlavním smyslem je napáchat co největší škodu, ukořistit co nejvíce otroků a zdrojů, a to za cenu co nejmenších ztrát. Drukáry tak nejenom dostává šanci zbohatnout, ale také může snadno nasytit svůj hlad po utrpení. Přestože se taktika a způsob boje liší kabal od kabalu, jejich válečníci jsou ve většině případů vyzbrojeni střepinovými zbraněmi, kterými pálí po nepříteli děsivou rychlostí speciálně upravené krystaly, a lehkou zbrojí, která umožňuje vysokou mobilitu na úkor ochrany před větším poškozením. Drukáry jsou s tímto faktem naprosto spokojení, neboť jejich přirozená obratnost velmi komplikuje snahu nepřítele jednoho z těchto bastardů vůbec trefit, a když už se mu to náhodou podaří, onen temný Eldar je nemotorný idiot a proto si zranění plně zaslouží. Krom toho zná jejich rasa velmi účinné postupy, jak se vypořádat prakticky s každým druhem zranění, a to prosím, včetně smrti. O tom však bude řeč ještě později. Zajímavostí je, že zaměřovači jejich zbraní jsou často vybaveny zařízením, které nahrává jejich zabití, včetně bolestí skřiveného obličeje oběti. Tyto záznamy se poté dají lidově řečeno stáhnout a daný Eldar se tak může před kolegy chlubit obzvláště povedenými zabitími. V jistém smyslu si tak nezadají s lidmi, kteří dávají na YouTube highlighty z vysílání svých oblíbených streamerů. Raději bych se příliš nepouštěl do dalšího srovnávání drukáry s tvůrci internetové zábavy, ale je fakt, že jsem velmi zvědavý, jak by asi vypadala komentářová sekce pod kompilací killů Radana Klobringera, vycházející hvězdy TortureTube, s téměř 300 000 followery. A samozřejmě nezapomeňte dát like, to je ta malá ikonka staženého člověka pod videem. No, to jsem ale zase trochu odbočil směrem do absurdna. Každý kabal je veden archonem a v případě obzvláště velkých kabalů je vedení nad několika současně probíhajícími nájezdy delegováno na nižší velitele, takzvané drakony. Archonem se, jak už můžete správně tušit, stane ten nejprohnanější Eldar z kabalu, který si musí neustále dávat majzla na ambice svých podřízených. Faktem ovšem je, že je jimi také více či méně obdivován a mnoho z nich je velmi rádo, když s nimi jejich archon bojuje bok po boku. V tomto případě se nejedná o nějaké povzbuzení ducha či morálky, spíše jsou všichni fascinovaní sledováním toho, jakými způsoby kolem sebe jejich vůdce šíří zkázu a násilí. Není neobvyklé, že se obzvlášť zámožný archon rozhodne naklonovat, a to jednak z toho důvodu, aby mohl osobně vést několik nájezdů najednou a aby také zmátl případné ctižádostivé zájemce o jeho pozici. Představuji si, že když se tyto dva klony setkají na jednom místě, jejich interakce by mohla probíhat nějak takhle. Vítej na palubě, Rimsi. Je mi potěšením, pane Rimráku, syčáku. Drukárské vičkulty si v krutosti s kabaly s ničím nezadají, náplně jich dní je však odlišná od fádního plundrování. Vedené matriarchami označovanými jako sukuby, tyto kruté válečnice ovládají masivní arény, ve kterých povýšili zabíjení nad umění a nevídanou podívanou.
Každý kult má svůj typický styl a unikátní program, na který jsou jeho provozovatelé nesmírně hrdí a nepřejí si nic jiného, než poskytnout hladovým masám temných Eldarů co nejlepší podívanou. Jejich vpády na cizí planety jsou tedy často vedené za účelem pochytání schopných nepřátel, které poté vrhnou do arény, aby pro potěšení publika bojovali s dalšími vražednými stvořeními galaxie. Úspěšný gladiátor však v žádném případě nemůže čekat, že by mu jeho skutky vydobily svobodu či snad alespoň lepší životní podmínky. Může se mu ale dostat v té pocty, že bude pomaličku zavražděn jednou z prominentních akrobatických válečnic kultu. Tyto hekatáry jsou mistryněmi boje zblízka a jako takové vědí, jak vést čepel tak, aby měl její dopad co nejlepší účinek, ale aby také působil dostatečně okázale. Vědí, že lepší podívaná sebou logicky nese lepší přízeň mocných a z toho důvodu panuje mezi kulty obrovská rivalita. Hekatáry jsou ve většině případů ženy, ačkoliv i několik mužů se mezi nimi najde. Málo kdy však dosáhnou významnějšího postavení a jejich hlavním posláním je zajistit, aby měl kult k dispozici dostatečné množství budoucích členů. Mrk, mrk. Třetí a dle mého soudu nejzajímavější skupinou společenství temných Eldarů jsou homonkulové. Tito šílení věci jsou mistry tajemných technologií a genetické manipulace. S oblibou vytvářejí stále nové a nové způsoby, jak nepříteli přivést tu nejčistší agonii. Jejich oblíbeným nástrojem jsou speciálně upravená monstra, vytvořená ze živých tvorů napumpovaných růstovými steroidy a čepelemi, trčícími ze všech myslitelných a nemyslitelných míst. Tyto zrůdy necítí strach ani bolest, je nesmírně obtížné je zničit a nebo jenom zpomalit. Homunkulové jsou povahově odporní i na poměry temných Eldarů, kteří sami musí být velmi opatrní, rozhodnou-li se s homunkulem jednat. Většina z nich je klidně tisíce let stará a je proto velmi dobře možné, že se jedná o stvoření, která udržují stále naživu zvrácené tradice Eldarské říše před pádem. Homunkulům často přisluhují služebníci známí jako Vrax, kteří doufají, že budou jednoho dne povýšeni do jejich řad. Dobrovolně postupují nemyslitelné utrpení spočívající ve fyzických úpravách, s jejichž pomocí budou svému mistrovi k většímu užitku, než kdyby disponovali například standardním počtem končetin. Homunkulové zastávají ve společenství Drukáry jednak důležitou funkci spočívající v pěstování nových Eldarů, ale zejména pak disponují schopnostmi, pomocí kterých dokáží vzkřísit mrtvé. A to prosím, nemluvím o nekromanci, nýbrž o skutečném zmrtvých vstání. Pakliže neboštík není úplně spopelněn či rozpuštěn v loužičku slizu, dokáže jej homunkulus ve většině případů přivést zpět tak, že ostatky ponoří do speciální kádě, ve které se zdechlina, překvapivě, sytí utrpením vznikajícím při homunkulově práci. Z toho důvodu se většina drukáry snaží být s těmito bytostmi za dobře, protože nikdy neví, kdy budou potřebovat jejich služby. A vzhledem k tomu, že alternativou je věčnost strávená ve slanéšových spárech, není se už čemu divit, proč se homunkulové těší mezi temnými Eldary obrovské moci, úctě a strachu. Homunkulové jsou fascinováni živými tvory, a to i takovými, jako jsou tyranidi, na kterých je nesmírně zaujala jejich schopnost adaptace. Samozřejmě nebylo by úplně praktické běhat po planetách a chytat náhodné hormaganty. Takový postup je příliš neefektivní. Daleko praktičtější bylo počkat, dokud nebude planeta napadena, a pak ji celou bezpečně přenést do Webway. A to, že se jednalo o svět eldarských exoditů, kteří na něm zůstali společně s tyranidy lapeni, to je nejspíš bráno jako bonus. A na rozdíl od Lešrana v nich zrovna takovou radost a zájem budí nově se objevivší Primaris Mariňáci, jejichž upravená, leč dle homunkulího názoru primitivní biologie, v sobě skrývá potenciál k celé řadě experimentů a odhalení. Nuže, to by bylo. A nyní je čas povědět něco o vzniku a historii temných Eldarů. Jak už nejspíš víte, Eldar nebyli vždy vymírající rasou. V dávných dobách ovládali jednu z nejmocnějších říší galaxie. Jejich technologická úroveň a nadání pro manipulaci s energiemi i materia způsobili, že se jejich rasa doslova koupala v blahobytu. Umělé konstrukty za ně válčily, budovali a vykonávali veškerou práci.
Eldar proto měli čas k prozkoumávání všech možných radostí a požitků života. Jejich dlouhé žití ovšem způsobilo, že obyčejné radovánky přestaly Eldary bavit a mnoho se jich pustilo cestou, na které začaly objevovat stále zapovězenější a neobvyklejší způsoby potěšení. V jejich společenství začaly vznikat kulty rozkoše, jejichž vůdci se často uchylovali do Webway, kde stavěli své soukromé pevnosti a malá království, kde mohli nerušeně praktikovat všelijaké úchylnosti, po kterých jejich stále zkaženější srdce zatoužila. No a první a největší z těchto utajených říší byl Komora, obrovský přístav, který se už dlouho nacházel mimo vliv Eldarské vládnoucí rady a kam se proto stahovali všichni, kteří se chtěli vyhnout nežádané pozornosti. Jak už víte, silná přítomnost ve Warpu společně s Eldarskými excesy způsobily, že v Imateriu vznikla nová entita, čtvrtý bůh chaosu, avatar chtíče, utrpení a rozkoše, Slaanesh. V momentě svého zrození Slaanesh s příšerným řevem pohltil duše milionů Eldarů a zničil srdce jejich říše. Po ní zůstala pouze obrovská trhlina v hmotném vesmíru známá jako Oko hrůzy, místo, kde se Warp a hmotný svět stávají jedním. Ne všichni Eldar však zahynuli při pádu jejich říše. Mezi přeživší patřili exodité, kteří již dávno uprchli na vzdálené světy, a také pak Eldar, kteří Imperium opustili na gigantických světoletech, vesmírných lodí o velikosti měsíců či planetek. A pak samozřejmě přežili i ti, kteří byli tou dobou ukrytí ve Webway, předkové temných Eldarů. A jak už je vám asi jasné, jednalo se o ty nejhorší z nejhorších. Pát jejich impéria jim byl víceméně jedno a ani je nenapadlo přestat se svými zvrácenými praktikami. Šlechtické rody se okamžitě chopily moci a život vesele pokračoval tak jako předtím. Nikdo z nich však netušil, že někde v hlubinách temného města se jeho hierarchii pomaličku prohryzávala nenápadná postavička, kterou nebyl nikdo jiný nežli Azdrubael Vect, budoucí vládce Komoragu. Dle Vectových vlastních slov, které jsou dle mého skromného soudu pravdivé asi jako údaje na benzínce zakoupené bagetě, býval původně otrokem, který byl vybrán za oběť při blíže nespecifikovaném rituálu. Zachránilo jej pouze to, že když už se už nůž přibližoval k jeho krku, došlo k probuzení Slaanesha a celá říše šla do kopru. Vectovi se podařilo uniknout a pevně se rozhodl, že už nikdy nebude slabým ni bezvýznamným. Ke svému postupu využil moc svých následovníků, když vytvořil první kabal, kabal Černého srdce. Sídlem ovšem roste chuť a Vectovi brzo přestalo stačit být vůdcem jediného kabalu. Šlechtickým rodům se však příliš nelíbilo, že se do jejich řad snaží vecpat bývalý otrok, a proto Vectovi škodili na každém rohu. Zejména pak rody Zelian, Krajlach a Ilithian. Dokonce ani když se spojil se solárními kulty z Komoragu, což byli drukáry, kteří uctívali ukradené hvězdy a jejichž moc po pádu říše značně vzrostla, nedokázal uspokojivě zatočit se svými politickými soky, neboť šlechtické rody dokázaly kulty porazit. Vect tedy musel změnit taktiku. Na oko přiznal porážku a tvrdil, že je rozhodnut odčinit své jednání tak, jak je jenom schopen a způsobem, který uměl nejlépe. Drancováním a zotročováním nižších ras ve službách šlechtických rodů. Vectův kabal měl úctyhodnou pověst a tak eldarská šlechta souhlasila, přičemž se dmuli pýchou nad tím, jak dokázali rebelanta srovnat do latě. V desaderijském systému, nacházejícím se v segmentu Tempestus, byl obrovský portál do Webway, odkud Vectova flotila začala útočit na každou imperiální loď v okolí a také na každou imperiální planetu. Díky tomu moc kabalu stále rostla společně s tím, jak se zvětšovalo jeho bohatství. Někteří sice říkali, že se Vect dopouští velké lehkovážnosti, že Monka jsou sice bytosti tupé a omezené, ale že i jim musí dřív nebo později dojít, že se v systému děje něco nekalého. Většina z nich však čekala, že na něco takového doplatí Vect sám, a proto proti jeho agresivním výpadům nikdo nepodnikl výraznější kroky. Světe div se, Imperium skutečně zareagovalo. Do systému byl vyslán útočný křižník Adeptus Astartes Forgehammer pod vedením kapitána Féka z kapituly Salamandrů. Vect na křižník zaútočil a po krátké bitvě dokázal loď zneschopit, zničit komunikační systémy a vzít ji do vleku.
Vracel se tak do Komorágu s extrémně vzácným nákladem. Toto nebyli nějací ubozí lidé, nýbrž samotní císařovi andělé smrti, a jejich hodnota byla nepředstavitelná. Zprávy o Vektově úspěchu se samozřejmě dostaly i k uším eldarských šlechticů. Z nichž jeden, Lord Zelian bylo jeho jméno, se rozhodl uzmout Vektovu kořist pro sebe. Společně se svou flotilou, která několikanásobně převyšovala flotilu Kabalu Černého srdce, tak vyrazil Vektovi naproti. Ten se pochopitelně vztekal, že mu chce Zelian vyfouknout jeho úlovek, neměl však žádnou možnost, jak mu v tom zabránit. Zelian se Forgehamru zmocnil a převezl jej do svého sídla. Spokojený se svým úspěchem přikázal, aby byly do Forgehamru vyvrtány díry, do kterých poslal své jednotky, aby salamandry vytáhli ven. A jak už asi můžete tušit, tohle byl klíčový problém celé operace. Zjednodušeně řečeno, salamandři, kdo ví proč, odmítli přijmout svoji budoucí roli trýzněných otroků, a eldarské nájezdníky uvnitř Forgehamru přivítali salvou z bolterů a proudy hořícího Prometia. Zelian tak neměl moc jiných možností, než hrnout do lodi jednu skupinu za druhou, přičemž každá z nich byla zmasakrována stejně jako ta předchozí. I salamandři měli pochopitelně ztráty, ale v porovnání s proudy eldarské krve, která tekla koridory Forgehamru, se jednalo o pouhé plivnutí do moře. Mohl sice nechat loď zničit, tím by ovšem logicky nezískal cenný náklad živý. A tak se rozhodl v předstíraném gestu štědrosti vrátit kořist Vektovi, připraven okamžitě se Astarte zmocnit, kdyby vůdce Kabalu náhodou uspěl. Vekt si toho byl moc dobře vědom a navázal na Zelianovu taktiku spočívající v posílání válečníků na jistou smrt. 66. dne obléhání Forgehamru se však obloha nad Komoragem roztrhla. A na město se nečekaně snesly dva tucty útočných křižníků, a to nejenom kapituly salamandrů, ale i kvílejících gryfů a stříbrných chlebek. Celé flotile, která začala na město pod nimi pálit z nepředstavitelného množství mocných zbraní, vévodil gigantický válečný koráb Vulkánův hněv, který prudkým nárazem zničil Zelianovu věž právě v momentě, kdy byl její pán doma. Jak je možné, že Astartes dokázali proniknout do temného města, je až směšně snadné. Přestože Vekt dokázal zneschopit komunikační systémy lodi, na její palubě se nacházel bratr knihovník Hestion. Ten vyslal psychické volání o pomoc a poté sloužil jako jakýsi navigační maják, který kapitulám Astartes odhalil nejenom přítomnost bratrů v nouzi, ale i lokaci Komoragu. No a Vekt o Psykerově přítomnosti na palubě pochopitelně neměl ani tušení. Jasně. Stejně jako bylo jenom náhodou, že portál zůstal otevřený a jeho stráže záhadně pomřeli na nože do ledvin. Tolik náhod. No ale zpátky k flotile. Drukáry ve své přirozenosti zareagovali nesmírně rychle. Mračna lehkých plavidel zautočila na imperiální lodě a s chirurgickou přesností začali vyřazovat jejich zbraně. Mnoho lodí se tak ocitlo neschopných boje. Astartes pak ve jménu Moudra, když nemám káru, tak jdu pěšky, udělali pravděpodobně očekávanou věc. Naskákali do výsadkových modulů a jako déšť meteoritů začali narážet do budov a ulic temného města. Ve čtvrti Lorda Krajlacha vytvořili Astartes perimetr a tělo na tělo se střetli s Krajlachovými jednotkami. Ztráty na obou stranách byly obrovské, ale Eldar měli početní výhodu, neboť se jich k tomuto zřídlu utrpení a masakru stahovalo stále víc a víc, jako můry k lampě. Sám Lord Krajlach však zaplatil životem. K definitivnímu obratu v bitvě došlo, když se do boje vložili Hekatáry pod vedením Lelit Hesperax, která se skrze Astartes prosekávala jako srp skrze trávu. Zlákán vidinou slávy vrhl se do boje i třetí z velkých lordů, Ilitian. Dříve však, než se dostal na dosah podléhajícím Astartes, obrátila se Lelit a její bojovnice proti Ilitianovým následovníkům a společně s jejich pánem je zabili. Lelit tak splnila tichý slib, který složila Vektovi, a jak už je vám nejspíš jasné, celá tahle patálie jim byla pečlivě zinscenována. Dřív než mohli být Astartes pobyti do posledního, objevila se záchrana v podobě osvobodivšího se Forgehamru. Na jeho palubu byli přeživší teleportováni. Ti, kteří se však příliš vzdálili od hlavní skupiny, byli buďto zabiti,
nebo zotročeni. Posledním rozkazem lorda Zeliana bylo prokletou loď zničit, tomu však zabránil bratr Hestion, když pomocí ohnivé bouře smetl z oblohy lehká plavidla Eldar. Tohoto momentu využili přeživší členové posádky, kteří dobře mířenými střelami zničili zdroje energie, které loď udržovaly nepohyblivou. K Forgehammeru se připojilo i plavidlo vulkánu v hněv a obě lodě opustili temné město, zanechávající za sebou jen oheň a ruiny. Mocenského vákua vzniklého po smrti jeho protivníků Vect pochopitelně využil a během následujících dlouhých let se mohl nerušeně věnovat upevňování své moci, dokud nestanul na pozici nejvyššího lorda Komorágu. Pozici, kterou zastává dodnes, navzdory mnoha pokusům o jeho sesazení. A tak jde život dál. Drukáry stále plundrují galaxii i po otevření Velké trhliny a přestože musí řešit vlastní existenční problémy způsobené ničím menším než probuzením Iniad v jejich temném městě, což způsobilo velmi reálnou hrozbu ze strany démonů, dá se říct, že nikdy nebyli šťastnější. O Iniad a Inári však bude řeč až někdy příště. Imperium Nihilus je úžasným, vypaseným a snadným cílem pro loupeživé výpady a jak je zjevné, moc dalšího toho drukáry k životu nepotřebují. Jen ještě trochu více rozkoše. Jen ještě trochu více utrpení. Jen ještě trochu více času. Jen ještě trochu více. Já vám v každém případě děkuji za shlédnutí a zejména pak za vaši podporu. V popisku najdete odkazy na můj Facebook, Twitch a také na můj startovač, kde můžete kanál finančně podpořit formou měsíčního patronátu. Zatím se mějte fajn, všechno nejlepší do nového roku a zdarec!